Pak srdce? No je to srdíčko. Tak ale sedí si. Tak. Jenom je ten pták si nějak oblíbil tvoje kolo, ale pořád odnou sedí. No, bude tam nahoře. Kde vy? No. Bude tam tady hnízdo do tohle špěla, super. Ještě jsem něco chtěla, něco jsem se chtěli. Bude toho víc, já si na to musím taky no, ještě to vzpomenout. Kolik jste teda toho... No to je, toho je pořád víc teda, to já si myslela, že míň a ono toho je pořád víc. To tak když mu dáme kilo? Nedáme, dáme tak něco jenom tak nějak. Ne hele, já jsem počítala s tím, že když to půjde ještě na stoly a každý dáme do práce něco a tak, ono to strašně ubyde potom, vy. Já to... Tak já... Takže nebo Maruša teda vole čtvrtý. To se počítá, tak jsem počítala. To bylo takhle malinký a tam byly nějaký, jestli tam bylo 12 kousků. No to je málo, mi připadá. Ano, Lucinka se usmívá. Ale usmívej si, budeš na YouTube. Jo, no tak to je bezvůj. To si piš. Krabička tam je pořád. A potřeba, když ty krabičky teda, tak nebo je máme teda zdi do koupit, nebo co? Tak doby, krabičky nejsou problém. Já jsem říkal, že jsem se zeptal tam, už tam na Palmovce, už tam to cukrárna, tak tam tyhle to dělají. Je to pro asi za 5 korun tu krabičky. Ty krabičky mají u nás dělnický. V dělnický tam to mají vystavený, jaký si vybereš. V čem ale tam? No v dělnický papírství. No to myslím, protože to proti 2 košíčky jsou, to musí si to složit, že jo? No ale kolik to stojí nebo ne? Já se můžu dojít podívat teda, no. Taky klasickou prostě krabičku, asi takovou. Je to nejmenší. Kolik to stojí? Takový košíčky nebo... No nemůže být tak drahý, no. Teď 5 korun to stojí. To není drahý. Velká dortová krabice stojí 5 korun.